Já vás zdravím u dalšího vlogu, tentokrát se zajímavou osobou, ředitelem pobočkové sítě MM Realit, Tomáš Štěpníčka. Já tě zdravím, Tome. Já tebe taky, děkuju. Co se dozvíte v dnešním vlogu? Něco o Tomášovi, něco o jeho práci, jako práci regionálního ředitele a ředitele pobočkové sítě. Určitě o jeho cestě, jako kariérní cestě. A věcech, jako jaká je třeba z jeho pohledu aktuální realitní situace nebo situace na realitním trhu. Pověz mi takhle na začátek, jak dlouho děláš v realitách? No, loni na podzim to bylo 15 let, takže počínaje někdy loňským říjnem jsem odstartoval 16. rok tady ve firmě. Takže když vemeš, že mi je 35 let, tak jsem tady poměrně významnou část života teda. No tak to máš jako skoro polovinu už. No. Já už, jak jsem ti říkal, mimo záběr, já bych neměnil. V začátku mi bylo 19, asi měsíc mi bylo 19 a začínal jsem. Vlastně ve stejném roce, kdy jsem maturoval na jaře, normálně na jaře jsem to zvládl na poprvé, tak jsem v říjnu, stejného roku v říjnu jsem nastoupil do MEK. No. No tak já jsem to měl ještě před maturitou těsně. Tak máš nás kolik? No, tak to je ředitel pobočkový sítě. Kolik máš pod sebou třeba tak jako lidí? Pro někoho, kdo si nedokáže představit pod tímhle pojmem jako tu zodpovědnost třeba? No, v současné chvíli to bude určitě něco nad 200 lidí. A v rámci kolika poboček? Tím, že vlastně se ta pobočková síť, teda pomyslná, rozprostírá ve středočeském kraji, v jihočeském kraji a vlastně ještě kousek na Moravě, abych toho měl dostatek, tak je to skutečně nějaký 24-26 poboček a řekněme, že nový ještě se chystají a vznikají a budou vznikat. Kolik je v MM realitách lidí na stejné pozici jako si ty? No, řekněme, že 8 nebo 10 ředitelů regionálních a oblastních a dva ředitelé pobočkové sítě jsme. Jeden se teda já a jeden je kolega. Okay. Pepík Jolanský. Asi je to dobrý, když uzraje víno, ne? Třeba na té Moravě. Jasně. Každý kraj má něco svýho. No, to je super. Ještě takhle na začátek, než se dostaneme k nějakým těm specifičnějším věcem, co se týče tvýho povolání. Vím, že je pro tebe důležitý sport. Mm-hmm. Tak co třeba za sport jako máš rád? Tak já jsem hokejista původně. Mm-hmm. Já jsem vlastně od 5 let bruslil. Tady kolegové mě jako s oblibou říkají, že jsem neúspěšný hokejista, samozřejmě. Jaký klub? Já se to vůbec nevyznám. Protože kdybych byl úspěšný hokejista, tak jsem prej hrál v NHL a nedělám reality. Že já jsem neúspěšný hokejista, který ho to ale jakoby moc bavilo a do dneška baví ta hra. Mm-hmm. Mám syna, který taky hraje hokej a jde mu to, je šikovný, má myšlení hokejový, z čehož já mám obrovskou radost. Takže u hokeje to jakoby celý začalo a vždycky jsem tak nějak tíhnul k bojovým sportům, ne kvůli nějaký jako agresi nebo kvůli nějakému mlácení nebo tak. Já nejsem takový typ člověka. Si dělám srandu, že vždycky s každým domluvím radši. Mm-hmm. Ale on s tou myslím taky, no. Ale ono se to do toho hokeje přirozeně jakoby zaprvé se to někdy hodilo. Ono se to na tom ledě někdy jakoby semele. Já byl v obránce, takže já jsem toho našeho golmana a to brankoviště, tu svatyni, jak se říká hokeju, jsem musel bránit. Takže někdy se to hodí, umět bouchnout za prvý, ale za druhý a to důležitější, tak obecně se ví, že boxeři a spol mají jakoby nejlepší fyzičku, že jo. Mm-hmm. Běhá se, cvičí se, je to takový hodně všestranný. Prostě mě to baví, naplňuje, je to psychická prostě nějaká úleva od těch pracovních povinností. To člověk vypne, zasportuje si, zaběhá si, zabouchá si, vypotí se, prostě přijde na jiné myšlenky, přijde do jiné komunity lidí taky a to je strašně fajn. Já tvrdím a mám za to, že to souvisí prostě vyrovnaný fyzický stav a psychický stav, že to spolu souvisí. Mm-hmm. Takže já se potřebuji fyzicky cítit dobře, abych byl i psychicky jako v pohodě. Mm-hmm. Ještě nějaký jiný tady moje umění ne, nebo box? Čistý box. Mm-hmm. Kopat do sebe nechci nechávat. Jo, okay, jasně. Chtěl bych tomu sportu dávat jakoby víc ještě časem, než jakoby jsem schopen teď. Ale i tak se snažím aspoň dvakrát v týdnu. Aspoň dvakrát v týdnu tam prostě bejt.
Když se mi to povede třikrát, tak je to fajn a jsem za to moc rád. Jestli večer nebo ráno, je to jak kdy. Je to prostě podle toho. Já vždycky plánuju minimálně týden dopředu. Mm-hmm. To můžu potvrdit. Asi dva měsíce se jako tady ta celá akce organizovala. Jsou určitý věci, které třeba neumím úplně ovlivnit, protože dobře, něco nám občas naplánuje i naše nejvyšší vedení společnosti a tak dále, že určitým věcem se musím přizpůsobovat. Do jistý míry si ten čas plánuju sám. A vždycky podle toho, kde se jakoby nacházím, že já trénuji v Táboře, jo, netrénuji nikde jinde, to znamená, když jsem na Moravě, nemůžu být na tréninku. Na té Moravě ani teďko nemůžeš jako se trénovat po spodách. Takže by si tam vždycky, jako když nejsi teda v tom Táboře, tak jako, že by si jako zkusil teda nějaký ty pravý háky. Ani v jiný sklípky, nic teďka nejede. Teď začnu takový jedno velký téma, vlastně jaká byla tvoje cesta? Proč jsi třeba začal v MM realitách, nebo jak jsi vůbec k MM realitám přišel? Zase to bylo přes sport, bylo to přes hokej. Jak už jsem říkal, já jsem v roce 2005 maturoval na sportovním gymnáziu v Pardubicích. Zkusil jsem si i první ligu v mužích. Byl jsem třeba v Brně na hostování na Kometě, pak jsem byl v Dukle Jihlava. A řekněme, že to úplně nevyšlo, tak jak jsem si jakoby plánoval. A po té maturitě, když jsem začal cítit, že ten hokej asi nebudu hrát na té nejvyšší úrovni, jakoby na té špici. No a já jsem si říkal, že by asi bylo dobré se ty dny jakoby od rána do toho večerního tréninku úplně to neproflákat, že by bylo fajn jakoby si k tomu něco najít, k tomu sportu, k tomu hokeji a začít něco dělat. Tak asi na dva měsíce jsem si našel brigádu. Vozil jsem paleťákem ve skladu věci. Dostal jsem dokonce důvěru, mohl jsem jezdit i s ještěrkou, jako zvěžák. Tak to ale už teď, ale to si měl ten průkaz. Ale tak nějak jsem říkal, ty brďo, je mi 20, nebo necelých tehdy vlastně, 19, že bych tohle chtěl dělat do konce života. Tak jsem tak nějak jako pátral dál a úplně to byla náhoda. Seděl jsem na tom jednom večerním tréninku, jsem seděl v šatně vedle tehdejšího spoluhráče a ještě jsem nevěděl, že spolupracovníka. Protože jsem mu říkal, hele Lukáši, ty jo, co ty takhle děláš ještě k tomu hokeji? A on říká, ty bláho, je to pár měsíců, tady v Pardubicích začala nová realitka, jmenuje se to MM Reality, mají to takový dva kluci, šikovný, mají docela v plánu to rozjet jakoby ve velkým. A takže já dělám tam a je to super. A jsem říkal, realitka, to, co to je? Co tam jako děláš? Co to znamená? Ne, mě bylo 19, já nevěděl. No já jsem to tady, mě bylo 19 před chvíli, ale taky jsem to nevěděl vůbec. A teď mi ještě začal vysvětlovat, že je to jako na nějaký živnosták práce, že to vlastně není jako práce, že to je jako na živnosták. Já tehdy nevěděl, co je reality, nevěděl jsem, co je živnosták. A to nebylo to podstatné pro 19-letýho kluka. Pro mě bylo podstatné, jestli se tam dají vydělat peníze, že jo, nějaký. To jsem potřeboval, samozřejmě. Tak jsem říkal, hele, dobrý, no, tak to mi pak nějak dovysvětlíte, OK, to. A kolik se tam tak jako vyděláš? A on mi říká, no, hele, je to podle toho, jak se jako daří, ale dobrý, teď jsem třeba měl docela fajn měsíc a vydělal jsem si 50 tisíc. A já tehdy, že jo, wow, jako za měsíc, jo, 50 tisíc, kecáš. No jasně, no. Ne, jako fakt, bylo docela dobrý. Tak jsem říkal, dobrý, zítra jsem tam. Dál si výpověď tomu ještěrkáři, ne? Víc, tam jsem nebyl. No tak mi ten spoluhráč a budoucí teda kolega, tak mi domluvil schůzku s tehdejším vedoucím pobočky v Pardubicích. No já jsem tam přišel a jakoby s oblibou říkám obrazně, od té doby se mě nezbavili. Takže takhle jsem se k tomu dostal přes hokej, no. Přes hokej, no tak to je, no, asi se jako k tomu je možný dostat jakýmkoliv způsobem. A ten sport jako je zajímavý, že už jako se tam s těma znal třeba, no. A jak vzpomínáš na ty začátky? Bylo to fakt tak, že první měsíc 50 tisíc a další měsíce ještě víc, jako... Určitě, no, cashbit. Ale mě začátky byly takový jakoby vtipný, jo, protože já do té doby opravdu jsem jakoby žil tím sportem v podstatě, takže a teď jsem najednou měl začít fungovat jako partner lidí, co prodávali nebo kupovali nemovitost a teď já jsem přišel, já nevím, první, druhý den na tu pobočku a tam jakoby se ty kolegové zkušenější už v té době, tak se tam bavili o těch nemovitostech a o těch kupních cenách a tam lítali jakoby miliony vzduchem a já jsem říkal, to jsou fiktivní částky asi, ne, to je jakoby zvláštní. A teď jsem jakoby obrazně řečeno, jakoby zul jsem brusle a zahodil jsem hokejku a dostal jsem papíry a tušku a jasně, naučil se zrychle číst sám, no, že jo? No, jasně, spolupráci s tím kolegou, kterým jsem mluvil, že mě přivedl ten Lukáš,
tak ve spolupráci s ním jsem se začal prokousávat těma prvníma, no však víš, telefonátama, nepovedenýma. Jo, to mám mimochodem jako i v nějakých těch svých videích zmíněný, no, že tyhle začátky, na ty se připravte. A to je, to tak je, jako to tak je, ale to člověk vidí až postupem času, po několika měsících a letech, vidí, že to je prostě nezbytná součást plánu. Jo? Hmm. A možná my sportovci jakoby to ale jako bereme líp, schroustáme to líp, protože je to stejné, jako když jsem se učil bruslit. Musíš 10krát spadnout, aby si se po 11. rozjel. Proto jsem u toho možná jakoby vydržel a proto jsem si z toho dělal tak trošku jakoby srandu a úplně jsem to jakoby nebral vážně, když se mi na začátku něco nepovedlo. Prostě to k tomu patří. Jasně, nevěděl jsem, jak mám pořádně ty lidi oslovit. Pak taky bylo zvláštní, že jsem přišel na první schůzku a teď oni viděli mě a to teď ještě, ty vypadáš dobře, jo. Jo, ne, tak jo, díky, no. Jo. Ty vypadáš dobře, já jsem vypadal šíleně ve svých jakoby 19 letech. No, tak já jsem jako zvláštní, takový jako vyšrtlej, divnej, z hokeje, takový vystříhanej. A tak ty lidi na mě koukali třeba zvláštně a říkali, jako, oni si to asi, jako, nechci říct, nedovolili říct, ale možná jim bylo blbý mi to říct, ale z jejich výrazů jsem kolikrát jako čet, jako tohle je ten realiťák, jo? Nebo to je co? Nebo si no, splet dveře? Jo? Že jsem si opravdu musel projít i takovýma těma možná prvotníma nedůvěrama od těch klientů, to možná zažíváš, nebo si třeba zažil taky, protože někdo je fajn, že má mladýho parťáka, ale někdo třeba ty starší generace nebo tak na to můžou třeba koukat trošku z nedůvěrou, ale super je, že já jsem vždycky měl kruce někoho z těch zkušenějších kolegů, z těch starších kolegů, což, to je výborné. Což je zásadní, takže. Trvalo to prostě pár týdnů, měsíců. Já jsem třeba první 4 měsíce, já jsem nic neviděl. Takže už jsem se pak stal trošku terčem posměšku, jakoby, ale ne nějakých jako no, jasně, špatných. No. Jo, jako, tak, takových, jako, jako, že brečel, i když si brečel kvůli tomu, ale jako nebylo. No, že si do mě tak jako trefoval, jako říkali, jo, haha, realiták, jo, kolik už si viděl, ale ano, ještě nic, ale to no, přijde. To, všichni okolo mi říkají, to přijde, vydrž, jo, dobrý, jasně. Tak jo, tak drž. No. Já jsem prostě nebyl ochotný to vzdát jakoby sám sobě. Já jsem říkal, tyjo, tak jako po měsíci, po dvou, to je málo, jsem si říkal. To, jestli teď to vzdám, tak já nebudu sám sobě schopen říct do zrcadla, dal jsi tomu všechno. Jako, je pravda, že já si taky říkám, no, jediný prostě, kdo, jako za koho já zodpovídám, tak jsem sám. No. Přesně prostě, tak. To je jako ve chvíli, kdy prostě se nedaří, tak vlastně jediný, čím to je že prostě jo, něco děláš špatně. No. Jo, může to znamenat to, že ještě se nenaučil třeba nějakou tu schopnost, která ti potom ty peníze bude vydělávat. No. Pak jsem to pochopil zase s nějakým zpožděním. Jsem pochopil, že každá ta činnost a ta dovednost prostě potřebuje, je to proces. Potřebuje to nějaký časový úsek a najít v tom nějaký systém a pravidelnost. A prostě je to proces. To není hned. A když je to hned, tak je v tom třeba kousek štěstí. Já ho možná na začátku úplně neměl, ale to nevadí. O to víc jsem si to možná potom vážil. Byly nějaký první 4 měsíce. A pak se to zlomilo. Pak jsem vydělal svoje první veliký peníze. Bylo to asi 8 tisíc korun. Ustý, ale dobrý. Jako dobrý. A já měl strašnou radost. No to je jasný, ale prostě to já vím. No. První, to, je největší. To byl první dílčí úspěch, prostě první peníze v realice a všem těm posměváčkům jsem mohl říct a už vydělávám. Neříkal jsem kolik teda. No jasně. Obchod jako bejk, už jsem tam, už jsem prostě v realitě. Koukejte. Jo, takže to byl takovej zlom. A co je jakoby super, od té doby už to bylo jenom lepší a lepší. Jakmile přišel ten zlom z toho nic, na to něco první málo, tak pak už jsem nikdy neměl nula, pak už jsem se nikdy nezhoršil, pak už prostě... Já tak nějak věřím trošku na to, že si mě ten obchod tak jako trošku oťukal, ozkoušel a jakmile mě jakoby do toho pustil, tak pak už to tu tendenci mělo jakoby správnou. To je super. To tak mělo být. A seš tu jako ředitel pobočkové sítě. Co si myslím já osobně, že to je hodně právě o tom posouvání se na té mentální úrovni. Jo? Že jako tam ani nejde, přesně, nejde o to, kolik jsi vydělal, ale o to, že jsi to udělal. Jako, jo? Prostě když řekneš někomu, zkus udělat ten obchod prostě od začátku až do konce sám, tak to je hrozně jako nereálná, jako nereálný úkol, jako kdyby, jo. Prostě nevíš, kde máš začít nic a už jenom ten samotný úspěch, to je jedno. Těch 8 tisíc už jakoby teoreticky jsi schopen dělat kdykoliv, protože už prostě jednou jsi to zvládl, tak to zvládneš. Tak už víš, že to jde a už vlastně začínáš chápat, že jsi musel po cestě i těch pár věcí třeba zkazit.
Protože si začal přemýšlet, co můžeš udělat líp. A víš, že se z nich máš poučit. Prostě všechno, a já do dneška rád používám v určitých věcech takovou sportovní terminologii, prostě všechno byl trénink. Všechno do té doby byl trénink, abych v určitém bodě mohl, aby mohl přijít ten dílčí úspěch. Mimo jiný, že i z těchto těch neúspěšných třeba zkůzek, tak mám jako docela dobrý historky a bavím tím kamarády při dlouhých zimních večerech. Ale zeptám se tě, jako přemýšlel jsi někdy o tom, že s MM realitama skončíš? Ne. Jsou takové ty situace, kdy to zase spíš, já si spoustu věcí jakoby dělám srandu, i když někdy jsem jakoby ve stavu, že bych nejradši ze vším praštil, jo? Ale to je jakoby ve stavu, že bych jako ze vším praštil nejradši. Člověk je v nějakým presu, něco třeba nestíhá, nebo něco nejde úplně podle plánu, teď se do toho ještě pro jistotu přimotá něco dalšího a to je takový ten moment, kdy jakoby víš, že méně je více, že je lepší tady nebejt chvíli, třeba někam odjet, třeba se na chvilku vyrekreovat a vlastně to radši pustit z hlavy, jinak by se člověk zbláznil. Tak to mám třeba tak jako jednou do roka, že bych si jako nejradši na všechno vykašlal. Mm-hmm. Ale to nesouvisí s tím, že bych třeba řekl, jako, že mě něco vadí tady, nebo že bych skončil v MK, protože bych měl pocit, že to někde jinde bude jiný, jako, nebo lepší. No nebude. Mm. Všude je to o práci, všude děláš s lidma, všude je to o tom, že potřebuješ a měl bys fungovat v nějakých pravidlech, v nějakém režimu, v nějakém systému a tak dále. Takže ne, nikdy jsem nepřemýšlel, že bych to nechal. Když to vemeš, že jsem tady od 19 let a dneska mi 35, je to jakoby obrovská cesta. Já jsem s touhletou firmou vlastně vyrost. Já neznám nic jiného a já jsem za to vděčný vlastně do jisté míry. Ta firma mě naučila spoustu věcí. Jo. Když mi nikdo nebude zásadně ubližovat nějak tady, tak já si prostě myslím, že od takovýhle věci od takového parťáka se prostě neodchází. Tady vlastně dospěl, jestli to tak můžu říct, teda teď taky možná se dívá někdo, kdo řekne, jo ty, jo, a to teda ne, ale jsou tu fajn lidi kolem mě, mám to tu rád prostě, celkově to mám rád. Je to kus mě už dneska vlastně, jo. Jasně. To vidíš, ty loga a tak. No to vidím, že to je kus tebe, ty jo. A mimochodem to máme vytetovaný teda, ale to je fakt, to je takový tajemství. Jsem odsejchovaný, já už tady vlastně musím umřít. Tak jo, to tak ještě je. Jsem, ne, ještě jsem takovým procesem neprošel, ještě mi nikdo nenabídl tady to, jo. No ty o tom ještě nevíš, jo. Jo, že to mám už na někde. To přijde. Nejhorším se to trošku pušne potom na konci, jako, ale myslím, že fajn úplně. Tomu se říká pak takový ty bleskovky, ne? Takový ty posledních 10 bleskovek, takový jo, ty jo, ano, jo, ne, nebo jedno jasný. Slovo odpovídá, víš? Jo, jasně, no, nebo půlka slova jenom tam, já byste domyslili ty lidi, čo? Tak rád bych využil toho, že tady vedle mě sedí nejenom Tomáš, ale taky teda regionální ředitel a ředitel pobočkový sítě MM Realit. Tak mě zajímá, co je náplní tvý práce vlastně. A určitě nejenom mě. Já možná to vemu ještě kousíček jakoby odinut. Začínal jsem úplně jako každý jiný tady v té společnosti jako makléř. Bylo to o první zakázce, o prvním prodeji a pak jsem v té hierarchii šel nějak nahoru. Produktem obchodníka, produktem makléře jsou zakázky, jsou obchody a tak dál. V momentě, kdy se staneš manažerem, je jedno jestli vedoucím, vlastním manažerem, ředitelem, tak tvým produktem vlastně se čím dál víc stávají lidi. Mm-hmm. To zní třeba zvláštně, že lidi jsou nějakým produktem, ale tak to je. A zase, když bych to dal do nějaké sportovní terminologie, aby to bylo třeba srozumitelné, tak já se tak trošku dneska považuji za takového jakoby hrajícího trenéra. Dneska už moji hlavní náplní a moji hlavní starostí nejsou obchody, nejsou klienti, nejsou zakázky, protože to je úkol makléřů, to je úkol obchodníků. A já za svůj náplň práce, tak jak to vnímám já, takovou já mám filozofii, tak mým úkolem je, aby ty lidi tady proto měli co nejlepší podmínky, co nejlepší prostředí, abych tady vytvářel prostředí, atmosféru a zázemí, aby ty lidi tu práci, ti naši makléři, mohli tu práci dělat co nejlíp, co nejkvalitněji, abych je třeba posouval v nějakých komunikačních dovednostech, abych je posouval v obchodních dovednostech po těch zkušenostech, které jsem nazbíral za tu dobu, a abych prostě vytvářel prostředí a zázemí, kde se jim to bude dělat dobře a kde je to bude bavit. Já nemyslím, že bych sprostý, já nechci mít nasraný lidi v práci. Třeba. Jasně, no. Naštvaný lidi mě strašně trápí, když někdo chodí do práce. A když tam za ním třeba přijdeš, tak na první pohled jako vidíš, že ho to nebaví třeba, nebo že je naštvaný, nebo že vlastně ho otravuješ, že si přišel za ním do práce a on musí něco dělat.
A to mě jakoby strašně tegrá, proto já se, a nemám to rád, a proto já se snažím vytvářet v mých regionech, na mých pobočkách, nebo na našich pobočkách, se snažím vytvářet takový prostředí, jako atmosféru, aby ty lidi tady byli rádi, protože tak jako to říká i Jarda Jágr, když tě něco baví, tak to děláš rád, když něco děláš rád, tak to chceš dělat často, no když něco děláš často, tak se v tom jako přirozeně zlepšuješ. Takže se snažím jakoby, jako hrající trenér, hrající kapitán, prostě doplňovat vzdělání, to v uvozovkách, realitní vzdělání těm našim lidem a zároveň se o ty pobočky, o ty regiony, o ty lidi jednotlivý starat tak, aby se jim to prostě dělalo co nejlíp, aby to bavilo, aby měli výsledky. Jaký je třeba takovej nejbizárnější problém, který jsi řešil teď třeba, nevím, za poslední rok jako manažer? Tyjo, nejbizárnější problém, tak já nevím, jestli bizarní, no to, že se občas dějou na pobočkách nějaký jakoby věci a mezi lidma třeba, třeba ve večerních hodinách a občas ty kolegové zapomenou na to, že je tam nějaká kamera třeba. A nebo dobře, no, tak teďka, jak jsou zavřený ty restaurace, jak se to tolik třeba neděje, že? Ale dřív se občas třeba běžně stalo, že prostě jdeš ráno do kanceláře na schůzku a najdeš tam kolegu, nebo třeba i víc kolegů po nějakém jakoby nočním večerním tahu, normálně ve spacáku, jako by se nechumeli, no, v klidu. To se koukáš jako na ty záznamy, jo, těch kamer. Jako třeba, abych věděl, jako v jaký hodiny večerní se koukáš na ty záznamy z kamer, jestli se tam něco neděje. Ne, jasně, že ne. Jasně, to, že to ne. Mi říkal někdo jiný. No, tak to je jako dobrý vědět tady tyhle ty věci, ono se to, jako tohle to slyším třeba poprvé, upřímně. No, vidíš, tohle co se dozvíš. A dobře, párkrát jsme zažili, kdy třeba opravdu, protože lidi jsou různý a i klienti někdy prostě nevidíš do nich, tak jsme třeba zažili, že se nám vloupali na nějakou pobočku třeba někdo, že se nám prostě vloupal a snažil se vzít nějakou kasu nebo odníst nějaký počítač. A dokonce relativně nedávno na jedné pobočce na Moravě to někdo z lidí zkusil jakoby opravdu za provozu a za bílýho dne. A když jakoby už potom nevěděl kudy kam, že ty kolegové ho tam tak jako hrdinové kolegové, ho tam tak jako obestoupili, protože asi viděli, že by ho jako nějak zvládli, tak ten člověk se jako rozhodl, že uteče v okne, ale zapomněl, že je v prvním patře, jakože v druhém nadzemním podlaží, že byl docela vysoko a uvědomil si to, až když jako tak nějak napůl vyskakoval z toho okna, zůstal tam takhle viset. A za ten parapet, takže ještě vlastně kolegové, ty okradený kolegové, mu ještě jako ho pomáhali vlastně zachránit, aby se mu něco nestalo. Tak to je docela, ale to tak, je docela bizární. Já myslím, že zrovna tohle to je docela bizární problém. Tak když jsi naposledy dělal třeba jako obchod vloženě? Takže obchod, který dělám já nebo mě. Já rozumím. Ale poslední obchod, který jsem dělal vyloženě sám, to už je opravdu řádově pár roků zpátky. Já tím, že už teď za svý úkoly považuji jiné věci, tak i těm mým klientům, že oni samozřejmě do dneška se na mě lidi obracejí, protože ví se o mě, že 15 let dělám reality, takže se na mě lidi samozřejmě z okolí obracejí, ale já už dneska se slovy víš nebo víte, se mnou by to bylo teď už dost nepružný, protože já lítám od jednoho k druhému a tak dál, takže vždycky doporučím někoho ze svých kolegů, s kým ten obchod udělám a participuji na něm, jenom řekněme na něj dohlížím, ale zaplať pánbu, mám dneska tak skvělý jakoby tým lidí, že vím, že i na svůj kontakt vždycky umím doporučit a nadelegovat někoho z kolegů, o kterém vím, že se o to perfektně postará.